Tak tu ten mistr přinesl... Nenaparuj se. Přinesl tuto. To je originál papiňák na čundru, hadička, benzín, ty vole, a bomba. A to je Karel. Karel. To je Aník. A to je Aník. Aník je Dario. My jsme říkali... Tady je Aník. My jsme říkali dřív Braník, pak to bude ráno, bude Raník a večer to bude Aník. To je dobrý. A ráno. Tak, dětská. Tady je masochista, který si seká do prstů. To ne. Sádlo masochista. Konzument Aníku.